Strana 45, slovní úloha 1c. Zakrouškujeme si a přečteme. Na okruhu proti sobě současně vyjeli z jednoho místa dva cyklisté. První jel rychlostí 32 km za hodinu a druhý 28 km za hodinu. Jak dlouhý byl okruh, pokud se cyklisté setkali za pět minut? Ha, tak počkat. Jeli na okruhu, jeli proti sobě. Takže dejme tomu takhle okruh. A jeli proti sobě, to znamená, že každý vyrazil na jinou stranu. Takhle. Tak, první jel rychlostí 32 km za hodinu a druhý jel, ten druhý jel 28 Kilometrů za hodinu. Jak dlouhý byl okruh, pokud se cyklisté setkali za 5 minut? No, jak budu uvažovat? Kilometru za hodinu, čili za jednu hodinu se k sobě ti cyklisté přibližovali rychlostí, to se sčítá. Když bych si to představil jako rozvinutý, tak jdou k sobě a to se sčítá. Jako 32 plus 28, to je 60. Čili 60 km za hodinu. Aha, ale já to tady mám za 5 minut. Takže jedna hodina rovná se 60 minut a za 60 minut teda těch 60 kilometrů se přibližují k sobě rychlostí. A já potřebuji 5 minut, to nemůžu hned, takže musím přes jednu minutu, čili těch 60 rozdělím na 60 dílů, 60 děleno 60 rovná se 1, takže za jednu minutu 1 kilometr se přibližují k sobě, a jeli pět minut a potom to udělalo břink. Takže pět minut, pětkrát ten jeden kilometr rovná se pět. Čili ten okruh byl dlouhý pět kilometrů. Oh. Tak, na to jsem zvědavý, jestli jsem dobře uvažoval. Jo. Za jednu hodinu k sobě jasný, potom rozdělit na jednu minutu a pět minut. Jasný, bezvadný. Tady bylo důležité si uvědomit, jak rychle se k sobě přibližují, no a potom už to, potom už to šlo. Tak fajn, tak tohle byly slovní úlohy A, B, C, no a já si myslím, že nyní už jste schopni je vypočítat úplně sami.